dosa, na které my jsme si na každé zabíjačce na píci servírovali prostě všechny ty pochoutky ze zabíjačky. No já jsem si říkala dneska, jako bude dobré, když jako Michalovi Nesladbovi na tu misu naservírujeme to zelené. Ale Michale, dám vám tam ještě pražené ořechy, abyste si teda slupli, jo? To je to další, vždycky takový moříška. Je to zakápnuté olejem z Diny Hroznu, takže není tam olivový olej. Jsou to hrozný z Jižní Moravy, takže já si myslím, že... Ono to není předpokládám. No já myslím, že Michal to nezvládne, takže tady bude dostatek strávníků, kteří to ochutnají, tento salát. Martin Jelínek u vedlejšího četu také zaregistroval, o čem... Jaranček se houpe jak drak v křesílku. Jde mu to. Aby nám z toho nevypadl kluk jeden, že jo, Dani? Danečko, ukaž autíčko. No honem, ukaž autíčko, jak umíš krásně dělat. Honem, ukaž. No, vidíš to? Sikula. Ano, zase houpe jak drak. Musím mít fakt, že celý ten pořad je takto naprosto dokonale kreativně, pestrobarevně, jaksi zpestřen, už jenom z toho důvodu, že jednotlivé bylinky dodají široké spektrum, máte prostě krásná nádhera. Myslíš, že by tam nesledla nikdy jedl jsem krásky a fial? To se neochutnalo, to takový, že by do toho skočil. Děkuju, rád.